Čau, vítám vás u dalšího videa z hry Minecraft. Teďka tu máme prostě koukněte se, jak jsem udělal ty stage. Takže jsme, já to nevím přesně, v baráku, jo. Dobře, jsme v baráku. To přeletíme, ať tam jsme za chvilku. Ano. Furt je to tady. Takže jak můžete vidět, tak tady mají Kiss Podium. Tady zpívá Tommy. Tady furt Tommy a můžete vidět, jak jsem krásně udělal ty posluchače. Odtud těm střílí taková to, jak se tomu říká, prostě ty koule takový. No a teďka se projdeme. Není to žádná mapa, ale před chvilkou jsem to postavil. Tady je vstup. OK. To přišlo. Takže tady mají producenti, teda zvukaři, se můžete přečíst pro zvukaře. A tady to je vchod pro VIP. Pro VIP. To projdeme. A krásně můžete vidět, že to mají VIPčka přesně naproti pódium. Že to mají strašně blízko a můžou se koukat, jak hrajou. Takže to by nebylo ještě všechno. Já se musím dostat nějak na to pódium, ale to nevím jak. Je tudy. Takže tady má Erik bicí. Hezký. A tady mají, jak se tomu říká, do prdele. No prostě ty repráky. Můžete slyšet basu. Dobře, takže teďka basa. OK, teď mě zajímá, co je tohle sto. Tak jo. Tohle je basa určitě. Děkuju. Dobrá. A tady můžete vidět, sem diváci nesměj. Že tady mají ty buchaviny. A můžou jenom takhle sedět v klidu v sedačkách. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Loučím se s váma, mějte se. Veselé Vánoce a šťastný nový rok a čus.